Planet Zoo je nádherná počítačová hra, ve které se staráte o zvířátka, stavíte jim zoo, stavíte jim jednotlivé výběhy. A já jsem si říkal, proč něco podobného neskusit z Lega. Mám tady k dispozici 3 krabice běžného Lega, Basicu a jiné směsi. No a z toho se pokusíme nějaký výběh postavit. Jenže chybí mě zvířata, to je docela důležitá věc. Tak si pomůžeme tímhletím setem. Jmenuje se to tribu Jane Goodallové, což byla americká bioložka, která se zabývala výzkumem šimpanzů ve volné přírodě. To nám dá 3 krásné opičáky. Se podívat, co všechno tím můžeme získat. Na rovinu, na to, jak obyčejně ten set vypadá, tak je plný nádherných přírodních drobností a detailů, hlavně ty stromy, to já nebudu v životě schopnej udělat. No, v podstatě nám nezbývá, než to, že tenhle ten set vykradem a některé části si půjčíme do toho našeho, třeba tyhle ty stromy. Začneme asi tady tou velkou zelenou ploškou, ono to bude spíš takový dioráma, než celý výběh, na to nemám kostky, ale za to mám nápad, že bychom udělali takový průřez. Takže tady bude voda. Tak a tady bychom udělali takový domeček pro ně. Jo, to je super nápad. Tak, ještě musíme nějak trošičku jako spojit, takže trošičku sem dáme nějaký ty plošky. A budeme muset tady to rozebrat, aby jsme tady nějaký ty plošky aj získali. Teď, když mám základní layout hotový, neděte se těch červených barviček, to se samozřejmě zakryje, tak využijeme ty zelený, kterýma nás tenhle ten set obdaroval. A zakryjeme tu červenou a takhle to pěkně nějakým způsobem napojíme. Víš co, možná tady můžeme už začít pomalu přemýšlet nad tím, jak tomu dát úroveň navíc. Práce nám horečně pokračují. Já jsem si říkal, že bychom tady mohli zkusit udělat takovej docela malej vodopád, protože máte rádi vodopády. Všem, nevím, jestli na to budu mít ty správné kostičky, ale myslím si, že by to možná mohlo klapnout. Pojďme to zkusit. Takhle to uděláme z jednoduchých modrých kostek, které se budou tvářit jakože od někud vycházejí. Dolů bychom takhle dali tady ty malé střížky, jakože tam voda cáká. To je ono. Jo. To je super. Tady bude pozorovací plošina pro návštěvníky přímo nad vodopádem, nad vodou, tak aby ty šimpanzi, ukáž, jak to velikostně vychází. Jo, tady ty šimpanzi to prostě nevylezou, takže tam je cíl jasný. No a druhá věc, na který jsme zapracovali, tak je tady ta zadní zeď. Nějakým způsobem jsem tam přidělal nějakou zeleň, aby to dobře vypadalo. V dalším kroku jsem dal dohromady takovouhle boudičku pro ty opičáky. Dovnitř jsem dal žlutou, jakože je tam nějaká podestýlka. A no, dal jsem dohromady všechny hnědý kostky, co jsem měl, šedivý, světle šedivý. No a pak jsem ještě udělal takovouhle střechu, snažil jsem se ji udělat trošičku zajímavou, aby ta chatrč, nebo jak bych to nazval, pro ty opičáky vypadala, jakože není teda úplně nová. A vidíte, jsem to dal na ty otočky, aby to bylo lehce skosený a celkový dojem byl takovej rustikální. Teď nám nezbývá, než zakrýt všechny ty barvy, které vidět nechceme, nějakýma přírodníma barvičkama, takže si tam dáme hnědou, jakože hlínu, trošku světlejší, jakože písek, že tam bude třeba cestička, zelenou samozřejmě jako trávu, přidáme tam stromy, no a pak už stačí jenom lusknout prstem. Tady je výsledek, ty opičáci to neskutečně oživili stejně jako ty figurky. Jedno jsme dali jak se cpe jabkem, druhý si tady hraje s nějakým tím obohacením pod tím velkým stromem.
Ten mi tam trošku překáží, přemýšlel jsem, že bych ho úplně dal stranou a nechal tam jenom pařez, ale je mi to trošku líto. Nicméně všechny ty kytičky, všechna ta zeleň to neskutečně lehce tak jako zaplnila, takže to konečně působí kompaktním a plným dojmem. Opravdu mám z toho velkou, velkou radost a co je nejdůležitější, neskutečně mě to bavilo. Takže je jasný, že si zase někdy něco postavíme. Co mě trápilo asi nejvíc byl nedostatek těch správných kostek, proto vám to neukazuju z některých méně kameře příznivých úhlů. Ale nějaký kostky dokoupíme a zase určitě něco postavíme. Jak se vám to líbí? Bavilo vás tenhle ten typ videí? Dejte mi vědět do komentáře a uvidíme se zase příště. Čau!